kapitola 0 až 15a, strana 6, cvičení 3. Přečteme si zadání. Přečti, prohlížej cvičení číslo 1 a napiš. Tak, nejdříve máme číst, jdeme číst. Kamile ulétají, hu, ale nevím kolik balónků. Tak, proto se musím podívat do cvičení číslo 1 Kamilovi. Nebo kamile. Aha, pardon, kamile. Takže tady máme kamilu. A mám zjišťovat, kolik jich ulétá. Kolik neudržela. Takže tři. Výborně. Takže tady dopíši tři. Kamile. Mhm. Tak další. Vítkovi neulétá. Aha, to bude zajímavý. Vítek, tady mám, kolik ulétá čili já mám zjistit, kolik mu zůstalo v ruce. Takže 14, 4 mu ulétly, takže 10. Takže já tam zapíši toto číslo. Vítkovi neulétá 10 balónků. Mílovi ulétá. Míla. Tady. Takže mílu máme. Ulétá jeden balónek. Aha, tak až budete dělat sami tento druhý sloupeček, tak dávejte dobře pozor, co čtete, jestli neulétá nebo ulétá. Ano, a podle toho v cvičení vybírejte údaje a nebo to dopočítejte. Rozumíte tomu? Já si myslím, že ano, takže se puste do práce.